Chci toho moc, když chci, aby byla hezká, milá, chytrá, vařila, sledovala vesmírný program. Preferuju totiž vědecký přístup, bez zbytečných emocí. Často se to potká s nepochopením. Škoda, že se Darwin ve své teorii nezmínil, co dělat se zhrzenýma milenkama. Prvý člověk na měsíci. Ne, to je Baron Prášil. Prvním člověkem na měsíci byl... Gagarin, já vím. Armstrong. Miluju ho. To je přitěplené. To je homofobní. To je sexistické. Myslíš, že keď jsem žena, že ma můžeš poučovat? To je debilní. Chováš se jak těhotná ženská. Daj ti čokinu. Myslel jsem, že když se tvůj králík jmenuje po vesmírném programu, že se o tom ráda něco dozvíš. Apollo je diskotéka, kde jsem pracovala.